Zrovna jsem se vrátil z Ruska, úplně konkrétně z Nižního Novgorodu, kde jsem byl na prvním oficiálním mistrovství Evropy. Toto město je vlastně hodinu letadlem ještě od Moskvy víc do Asie, takže to trošku prostě ničeho a moc tam to není. A jak už to bývá, tak na závodech většinou nenatáčím, protože chci soustředit na skateboarding, tak jsem si říkal, že tady v tom videu bych se mohl podívat zpětně na ten závod a trošku vám povyprávět, jaký to bylo. Vlastně vzhledem k tomu, že letos už jsem měl pár dobrých výsledků, jako třeba tý YouTube a tak, tak jsem nazbíral nějaký body, které mě posunuly na to, že jsem vlastně mezi 10 nejlepšími Evropanama. Což znamená, že třeba na tom závodě jsem vůbec nemusel jít kvalifikaci. Rovnou jsem byl mezi 32 nejlepšíma a závod, na rozdíl třeba od ostatních kluků z reprezentace, pro mě začínal až v pátek. V tom semifinále, který se dělal v pátek, bylo 32 lidí. Kromě mě tam taky z té kvalifikace postoupil Martin Pek, Štěpán Bareš a Honza Navrátil. Já jsem vlastně jakoby fakt chtěl postoupit hodně do finále, ale uvědomoval jsem si, jak moc náročný to bude, protože moc nesetěl skatepark a z těch 32 lidí postupovalo jenom 8. Takže jste fakt museli dělat to nejlepší, co jste mohli a doufali jste. No a já jsem si říkal, že se podíváme na to, jak jsem jel. Vlastně jako ten skatepark, abych byl upřímný, mi moc neseděl. Třeba ty raily do toho kopce mě fakt trápily, ale nakonec jsem to jít nějak dal dohromady. Tak jak mi ujel skate, klasika, vracíte všechny triky a pak vám ujede skate. Big Spinball jsem vrátil. Na frontboard. Teď jsem nějaký třeba 35 vteřinách a viděl jsem, že už potřebuji vrátit jenom vlastně ten nejtěžší trik nakonec. Jenom aby jsme měli přehled, jak funguje ten systém těch závodů. Vlastně je to tak, že máme 2 jízdy a 5 pokusů na nejlepší triky, což je dohromady 7 vlastně pokusů na to nazbírat nějaký skóre. Takže z těch 7 pokusů se počítá jenom 4 nejlepší. Takže vy klidně můžete zkazit nějaký trik nebo nějakou jízdu a můžete to potom nahradit nějakým jiným skóre. Mně se potom povedla ale i druhá jízda. Byla vlastně jakoby podobná jízda, jenom jsem se vzal mikinu. Já si, že na to koukám, tak tady ta jízda byla trošku čistější. Bylo hodně těžký si nějakou jako dobrou flow v tom skateparku, protože to bylo fakt namáhavý. A na konci jsem vlastně jenom chtěl vyměnit ten trik, abych nedělal to stejný a udělal jsem frontside showy do grind, což normálně vůbec nedělám. A zrovna to vyšlo docela na velký překážce přímo v jízdě. Tak vlastně 2 dobrý jízdy vás posunou do pozice, kdy potom vlastně máte 5 pokusů na ty triky a stačí vám vrátit 2 fakt dobrý a budete mít super skóre. Takže je to fakt příjemný a nemusíte se už moc stresovat. Já jsem potom vrátil vlastně Big Spin Frombor. Potom Big Spin do Frombora jsem vrátil ještě nějaký triky a už jsem vlastně měl skóre, že jsem byl v té první osmičce, která postupuje do finále. Chtěl jsem si trošku ještě upevnit tu pozici, aby mě nikdo nemohl posunout mimo tu osmičku a tak jsem se rozjel a zkusil jsem vlastně hardflip přes hubu. Tady ten trik jsem nevrátil na závodech snad normálně jako, nevím, 6 let, takže z toho mám fakt velkou radost. A i když vlastně to rozhodčí ten hardflip úplně neobodovali nejlíp, tak pro mě to bylo fakt takový jako osobní vítězství a udělalo mi to fakt velkou radost a znamenalo to docela i jakoby jistý postup do finále z 6. místa. V finále se jel hned druhý den. Takže první jízda je finále. Vlastně jsem začínal úplně stejně jako ty jízdy v té kvalifikaci. Na těch závodech většinou nemáte tolik síly, a jo, vlastně jsem změnil tady nosgr. Ale většinou nemáte tolik síly na to úplně nějak jako razantně měnit. Pak na Big Spin Board, to je jako klasika. A vlastně až do tady té chvíle vypadá všechno naprosto OK, ale myslím si, že teď už jsem se rozjel moc rychle a uletěl mi tady ten trik. A vlastně jako jakmile spadnete tady v těch jízdách, tak už je to skoro jedno. Jsem se rozjel, ještě jsem to chtěl zachránit, Big Spin do Frombora a to mi nějaký nevyšel. Takže vlastně jsem zahodil hned první pokus na to mít nějaký normální skóre, což není úplně ideální. No a na jízdu jsem měl vlastně ještě teda jeden pokus. Chtěl jsem to vylepšit, řekněme, že mi to úplně nepovedlo. Teď jakoby už jsem byl fakt jako dost
smutný, protože jsem věděl, že jsem vlastně zahodil dva pokusy na to získat nějaký dobrý body. A ty jízdy jsou většinou dost důležitý potom do těch pokusů na ty triky, protože chcete mít nějaký prostě dobrý základ. No a já jsem neměl žádný. Což vlastně znamenalo, že z těch pěti dalších pokusů na ty triky jsem potřeboval vrátit čtyři. A to ne ještě jakoby ledajaký triky, ale prostě triky, které budou fakt dobře skórovaný. První pokus jsem měl hned Twargrind. Jako aby byl upřímně, jak vyšel fakt jen tak. Ale nějak jsem to ustal, prostě jsem musel. Další trik, co jsem chtěl udělat, byl frontpull backside grind, abych měl další skóre. To taky vyšlo. Takže jsem měl ještě tři pokusy a potřeboval jsem vrátit už jenom dva triky. Pak jsem si dal pokus na twardlip, který jsem tam neskoušel celý ten víkend. Ani jednou jsem ho tam neskusil. A hned na první pokus tam málem padl, ale nepadl. Takže teď jsem byl v situaci, kdy jsem měl dva pokusy ještě a oba jsem musel vrátit a oba dva musely být vysoký skóre. No, v tu chvíli jsem si vlastně řekl, že znova zkusím ten twardlipa a teď už vyšel, ale jakože nejlíp. Hlavně upřímně pro mě je furt docela jako těžký překonat ten strach, když se mi nějak točí skate a to zábradlí skáču popředu, protože to jsme mi povídal, není to tak dávno, co to skončilo do špatně. No a teď už jsem měl docela v pohodě skóre a chybilo mi vlastně to poslední dobrý skóre a měl jsem poslední pokus a rozhodl jsem se dělat frontside pop do nosegru, který jsem poslední dobou udělal v hale, ale rozhodně to není trik, který mám na každý pokus, nebo bych si věřil, že ho dám na takhle velký zíce. Docela jsem se i bál, protože to zašlapává jenom na přední nohu a je to trošku održku, ale takhle to dopadlo. Přišlo to. To jsem měl fakt mega rád, to jsem nechápal, jsem stál na skate a úplně jsem si říkal, cože ono to vyšlo. A nejlíp hlavně. To bylo fakt tam mé pocit nezaplacení. A to je jedno prostě, jestli vás vyhazuje sekuriták na spotě, nebo kde jste a máte poslední pokus a když to vyjde, tak je to prostě úplně největší výhra. No a tenhle ten trik mě posunul na pátý místo. Celý ten závod nakonec vyhrál Vincent Milu. Mě trošku mrzí, že jsem třeba nezajel líp ty jízdy, protože to by mohlo znamenat, že by byl třeba i top 3. Ale i tak si myslím, že pátý nejlepší v Evropě je docela hezký a mám z toho radost a jsem za to vděčný. Taky jsem vděčný, že jsem si nerozbil hubu výjimečně a teď už zase další trip, tentokrát mířím do Číny, takže to bude zajímavý. Snad se mi tam povede něco natočit a tu vidíte toho víc tady. Tak se zatím mějte. Čus.